Hej, hej, lidstvo, konečně, konečně po těch letech slibování, přidání nových Patreon týrů a nyní i Piky týrů, přišel ten čas. A poděkujte Donu Pepovi, který nám sehnal fyzické vlaječky, kterým schrnutě říkáme base vlaječky, že toto není možné. Dosud bylo možné pořídit na Piky a Patreonu pledže na 3D tisknutou placku s unikátním číslem a psí známky Tartaruska s unikátním výpalkem, který si zvolíte. Nyní přidávám třetí týr. Skutečnou vlajku svobody neboli based vlaječka, ve které najdete gadsdenského hada, modrý pruh policejních složek, trojuhelník z Jackson flagu a polskou bikoloru. Tento pleč bude nyní dostupný na patrona piky v ekvivalentech 30 dolarů nebo 600 korun. Pozor, pledže nejsou dědičné, takže se pouze začínají počítat. Od doby, kdy patroni exkluzivně dostanou toto video, což je od dubna 4. 2023. Všichni, co udrží tento pleč po dobu tří měsíců, mají nárok na vlaječku, doktegy i placku. Vlaječka je velkro, můžete si ji připnout nebo odšít, přišít, jak chcete. Pokud navyšujete a některý z předchozích dárečků máte, určitě to na mailu, který vám náš patron manažer pošle, napište, pokud byste se něčeho chtěli zřeknout. A nezapomeňte, párkrát se to už stalo kontrolovat své spam složky, protože někdo si stěžoval, že mu nechodí dárečky, i když jsme mu ten mail s kontaktem poslali, ale skončilo to ve spamu. Takže jo, nyní přivítejte třetí Patreon dáreček a čtvrtý samozřejmě vymýšlíme dále. Schody tedy jsou 5, 10 a 30 dolarů, Neboli 120, 250 či 600 korun. Po třech plných proplacených měsících této částky máte nárok na zmíněné odměny. Piky a Patreonu zdar a až k vám dorazí, užijte si dárečky.